Ahoj lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a dneska se mrkneme na mé nové taktiky a instrukce, které už předem můžu říct, že jsem okopíroval od Stokese, který vlastně má normálně i on na YouTube. Nově streamuji i na nové platformě Trovo, takže budu velice rád, pokud zadáš follow a někdy dorazíš na stream. Za sledování streamu dostáváš i měnu, kterou potom můžeš vyměnit za následující odměny. Takže určitě i pro tebe nějaký důvod, proč dorazit na stream. A určitě mě nezapomeň sledovat na mém Instagramu, aby ti neuteklo info o žádném streamu a o všech důležitých věcech. Teď už hoď jenom like na video a pořádně se ho užij. A potřeboval jsem změnu 4-4-2, už mi neseděla po tom peči asi tak, jak by měla. Tudíž jsem přešel na 4-1-2-1-2 úzká, kde vlastně máme jednoho defenzivního hráče. Vyhovuje mi to, ty taktiky. Já už jsem to zkoušel předtím nějak udělat, ale nastavoval jsem to podle sebe a nebylo to úplně to, co bych tak nějak chtěl. Úplně mi to nevyhovovalo, ale teďkon, když jsem si vzal ty jeho taktiky, mimochodem byl s nima první na světě v Rivals, což je jako dost hodně. Prostě to je insane, to je jako solidní. Takže jsem ty jeho taktiky prostě zkusil, no a musím říct, že mi docela sedli. Ještě jsme s nima neprohráli a za mě fungují naprosto jako suprově, baví mě to, dokonce mi ta hra i díky tomu začala jako zase bavit, nebo jak to říct, nebo ne, že bavit, ale takovej ten další náboj, že se začal hrát prostě něco novýho, nějak to změnilo, tak to začalo bavit, protože ty náběhy tam a takhle, je to taková vysťukačka, není to prostě jenom takový to oblíhání té branky, je to docela ofenzivní, dozadu je to někdy trošičku problém, ale jako za mě jsem s tím fakt spokojený, líbí se mi to. A doufám, že i vy, kteří to vyzkoušíte, takže vám taky bude klapat stejně. Kdybyste někdo chtěli jeho originální video, tak normálně napište do YouTube Stokese Tactics, jo, a ono má to hnedka vyjde jako první, je to myslím 3 týdny staré video, nebo tak nějak cca. Ale teď už teda k tomu, co tady máme nastavený. Já vám ukážu, co mám nastavený, plus pak vám ukážu. Jsem hrál asi 4 zápasy v Rivals, tak se na ně mrkneme, já jsem se střílel jenom góly a nějaký akce, abyste viděli ty náběhy a takhle. A něco vám k tomu ještě řeknu, co se mi na tom teda právě líbí. Když se na to mrkneme, tak ty taktiky vypadají následovně. Taktika, je to teda formace 4-1-2-1-2 úzká, jo, 4-1-2-1-2 v závorce 2 a ta taktika defenzivní je stejná jako u té 4-4-2, co jsem hrál. Defenzivní styl vyvážený, šířka 35, hloubka 72, je to docela dost, ale musím říct, že mi to vyhovuje, je to takový zatím, nevím jak to říct, já nevím jak to popsat, je to prostě takový, sedí mi přesně jak to je, přesně ten můj takový agresivnější styl, který nerad vyčkávám vzadu, tak tady to je naprosto ideální, ta hloubka 72. V útoku můžeme vidět, že tvorba akcí je vyvážená a vytvoření šance jsou přímé přirávky, to jsem potom měl i u sebe. A co to vlastně je, to vlastně, když jste v nějaký útoční zóně, tak si tam ti vaši útočníci nabíhají víc jakoby do prostoru za obranu. Tam, když to přečteme, tak můžeme vidět, že jakmile tým vstoupí do útočné zóny s míčem u nohy, hráči vytvoří šance na. Hráči vytvoří šance náběhy na přihrávky do prostoru za soupeřovou obranou linií. No linii. Pro tuto taktiku se nejlépe hodí rychlé útočnice s dobrou vlastností útočného postavení. Šířku tady máme 30, protože vlastně jak je to úzký, tak to nechceš mít nějak roztáhlý, takže ta šířka 30 je tam důležitá, nebo za mě teda je to důležitý, třeba já jsem hrál 45 a úplně mi to nesedělo tak jako ta 30, jo, takže ta 30 fakt za mě důležitá, takže určitě dejte šířku 30. Hráči v 16 je na 7, myslím 2, 4, 6, 7, ano. Rohové kopy 1 a volné kopy 2, to si klidně uděte podle sebe, já to takhle mám, ani nevím, kdo tam má von, ale já to takhle hraju už prostě od začátku toho peče, tady to 1 a 2. Okay? No a teď se koukneme na ty instrukce. Ronaldo, R9 neboli levý útočník, tak ten má jenom dostávat se za obranu. Pravý útočník, Mbappé, tak tomu dávám dostávat se za obranu plus návrat do obrany, nebo takhle, mě to tam takhle von, jo. SOZ-ko čistě prostě tak, jak je, nechat to tak, jak je. Nejlíp tam dát asi nějakýho 5-star skillera, nechám to na vás. Neymar za mě tam je úplně topovej. Ještě jako do toho mýho týmu samozřejmě takový Gino, aby tam nebyl špatný, ale toho radši na hrotu. Ale kdybych měl Neymara a měl hrot Mbappé R9, tak jsem dám třeba Ginolu. Potom tady jsem viděl, že on tam měl Mbappého, já tam mám Eusebia, což je prostě takovej ten útočný v té přední záloze, tak tomu dáte pokrýt křídlo a jinak všechno vyvážený. A tohle druhý EZ-ko, kde máte vlastně někoho defenzivnějšího, nebo jak to říct defenzivnějšího, nějakýho fakt jako vyloženě středního záložníka, ne jako Eusebia, který je spíš do útoku, třeba jsem to viděl, že tady hrajou i Mbappého nebo tak, ale tady mají třeba Aouara, Draxlera nebo takhle, nějakýho prostě klasickýho, nějaký klasický prostě EZ-ko, chápeme se, tak na něj dáte, najdu na něj, na něj dáte zůstat během útočení vzadu, jinak je to všechno opět stejný.
tady na EZZ-ko si hodíte klasický EZZ-ko, já nevím, Vieru, Fofanu, Bellinghama, Gorecku, prostě někoho takhle velkýho a na něj dáte zase všechno vyvážený akorát, zůstat během točení vzadu a pokrýt střed. Ono potom to působí tak, že když já bráním, tak vlastně KDB a Bellingham tam stojí vzadu jako ve 4-4-2, že prostě vykrývají ty prostory, jak kdybych hrál 4-4-2, OK? Je tady docela důležitý, jak pracovat s těma krajníma obráncema, já tam mám zůstat během točení vzadu a nabíhat ze zadu, zkoušel jsem rád vyvážený, ale potom jsem strašně hořel dozadu, protože tam prostě to bránil jenom Varan a Rüdiger u mě a běželi, často se stávalo, že prostě týpek běžel třeba 4-2, jo, protože potom Cancelo a Walker byli úplně vyflusaný a prostě nestíhali se vracet, ale jakože absolutně vůbec se nestíhali vracet, takže jsem to musel udělat následovně. Tím, že jsem prostě je nechal zůstat během točení vzadu, s tím, že i on tam jestli má zůstat během točení vzadu, já jsem to chtěl prostě vyzkoušet, jaký to bude, když to bude vyvážený. No a teď se mrkneme asi na nějaký záznamy z toho, z těch rivals, z toho sestřihu těch gólů, protože vám chci ukázat právě ty náběhy, ty rychlý breaky, co tam mají, co tam vlastně, co znamenají ty prudký přihrávky, kde je to vidět a takhle, takže se jako mrkneme na krátký asi dvouminutový sestřih jenom nějakých akcí. OK, sestřih je ready, je tam možná vidět trošičku moje webka, to se omlouvám. Tady co k tomu říct, koukněte se, jak jsme teď ve třech vepředu, což se mi líbí. Už si tam konečně jsme vidět, mohli vidět toho KDBho a toho Eusebia, který tam prostě stáli, když to vrátím. Tak tady prostě můžeme vidět, takhle jsme tady ve třech. Tady je Neymar, Mbappé, R9 a tady už si zbíhal KDB a Eusebio, který to podporovali plus Bellingham, tak to byl kousíček, takže vlastně skoro v šesti jsme byli v útoku a pořád je tam kam přihrávat, protože když si můžete vidět, tak oni se s nima ty hráči nevrací, jo, že tady prostě KDB, když s tím R9 nestřílil, tak tomu KDB musím jde v pohodě nahrát, chápeme se. Další akce, Cancelo, Mbappé, tady můžeme vidět prostě rychlý přímočarej break, tady to nebude nějak asi jako vyřešený. To bylo prostě jak normální break, z jakoukoliv formaci jsme mohli vidět, že to Eusebia takhle nabíhal, ale tady to bylo výborné zakončení právě od R9. Tady opět získání balónu, rychlý přechod do útoku, KDB, který má si zůstat během útočení vzadu, ale i tak tady dostal výborně dopředu, nahrál Neymarovi, Neymar obešel 1v1 soupeře a zakončil. Tady jsme získali balón a jdeme prostě do útoku od vlastního brankáře a koukněte se na ty náběhy, to prostě ty náběhy jsou tady tak účinný v té úzké formaci, že to prostě se strašně špatně brání. Tady můžeme vidět další zápas. Opět koukněte se, jak je pořád kam nahrát. Tam prostě, když už se dostaneme do toho vápna, tak tam se to strašně špatně brání, jo, protože koukněte se na to. Zase jsme tam ve třech, já teď tady ztratím balón, vybojuju, ale teď jsme tam 5-5. 5-4 tam jsme chvilku. Já jsem tam teď tolik prostoru, že prostě jakmile získám balón, tak jsme tam prostě v přesile, jo. Tady zase. Tady není takovou moc prostoru, ale ty náběhy tam, že najednou jsme byli 4 hráči ve vápně, tak to bylo strašně moc důležitý. Tady opět získání balónu, rychlá nahrávka dopředu, druhá rychlá nahrávka dopředu a tady prostě s tím musím poradit, když jdu sám na bránu. Ale je to fakt jako znát. Tady opět získání balónu, Varan, Neymar a rychlý přechod do útoku, můžeme vidět Eusebia, že už tam nabíhá. Jo, tady vedeme 2-0. Koukneme se na to, jdeme prostě 5-2 jsme šli a výborně zakončený, vyřešený na Eusebia. Tady zase získání balónu u vlastní brány, po rohu nejspíš to vypadá Mbappé a můžeme vidět, že jdeme 2-4, v 6 hráčích jsme šli dopředu. Neymar dostal nahrávku a jenom zakončil takhle. Většina gólů tady je potom získání toho balónu, tady opět KDB získal balón a díky těm přímočarým přihrávkám, nebo jak to je, tak prostě ty hráči hnedka takhle jdou dopředu a je to na tom strašně důležitý a v té úzké formaci je to prostě opravdu takový důležitý hrát tady to, pak mi to v tom sedí a teda přímé přihrávky, ne přímočaré, ale přímé přihrávky, to jsou, omlouvám se, tak hlavně po té soupeřové ztrátě balonu jste strašně silný dopředu a je důležitý jít prostě dopředu a využívat těch breaků nějakých. Takže bejt pozorný vzadu, čekat na ztráty soupeře a okamžitě si to štrádovat dopředu, pádit tam a dávat takhle góly, jako jste mohli vidět v tom sestřihu. Takže páně, pro dnešní video to bude všechno, já doufám, že vám tady ty taktiky pomůžou, napište mi do komentářů, jestli vám sedli, jestli zkoušíte, co hrajete za formaci. A budu rád, pokud vám tato formace sedne, pokud vám to nějak pomůže, jsou to převzaté taktiky od Stokese, ještě jednou to říkám, říkal jsem to asi 3x, 4x v tady tom videu, ale radši to řeknu ještě jednou. No a to už teda fakt všechno, lajkujte, ať se dostane co nejvíce lidem, moc mi každým lajkem pomůžete, nic vám to neudělá, takže budu moc rád za jakýkoliv like, mějte se krásně a čau.